Už máš zase kontrakci? Mám další. Další kontrakce? Aha, takže fakt rodíme dneska, přátelé. Čau přátelé a kamarádi, dneska tady máme takový jako situaci, no, dneska jsme tak jako odpoledne, tak si tak sedím a Domča prej rodím, no. A najednou jsme tady, takže dneska rodíme. Dneska rodíme, je to tak už asi na 100%, že? Ježišmarja, jasně, že jo. Asi. Tyjo, a největší masakr je, přátelé, že my jsme úplně ve stejném pokoji, kde jsme rodili, kde Domča rodila Aňouska. Že je to stejný pokoj? Číslo 5. Úplně, číslo. Úplně stejný pokoj, kde jsme rodili Aňouska, tak dneska tady rodíme Málinku nebo Arianku. To ještě uvidíme. Koukej, ta Jiřivka, že jo, pohoda, džis, tohle, jo. Klídek, no. A už ani nestihnou dát epidural? Ne. Jak to? Že už to nestihnem. Tak my jsme tady byli brzo, že jsme čekali. No, nakonec to mám rychle. A nakonec to máš rychle, takže nic tohle. Takže nakonec je to rychlý porod. No to bude rychlý. Ne, vypadáš teda schváceně. No, jsem úplně Byl to, přátelé, fakt neskutečně rychlý, jako my jsme se sotva přišli a najednou už tady sestřička, jo, tak rodíme, ale co, já jsem sotva přišel? Co dělá? Jo. No, mé přátelé, vypadá prostě úplně strašně podobně jako Anělsek vypadal, když se narodil, akorát menší.